No to jest 10 tam było teraz. Jako mistrzostwo! Beru tohle, to je perfektní studio. Oni řeknou, no, aby to bylo jako ve studiu. To ve studiu to dělá jako ve. Je to studio lepší, že? Pak to zní víc jako ve. Já jsem si v tom udělal úplný dvor. Já to mám teda taky. To myslím, že bude zamotovat. Thank you.